Sportident organizoval čtvrtý křišťálový maraton v bývalém vápeném dole v Merkers. Poprvé zde byl použit nový systém měření časů. Registrovalo se přes 350 závodníků. V 500 metrů pod zemí, v dole, náš tým připravil měřící systém. Bezkontaktní měřící systém ukládá mezičasy při průběhu. Základem je bezkontaktní měřící jednotka, která je umístěna v blízkosti cílové čáry. Běžci mějí kontrolní bod v každém kole. Sportident Active Card nešený na ruce zaznamenává mezičasy. Ve stejném čase se číslo Active Card přenese do měřící stanice. Optická a zvuková komunikace je signalizována na náramku. Sportident informuje závodníky o počtu zbývajících kol. Vítěz doběhl do cíle. V cílovém koridoru jsou závodníkům odebírány jednotky Active Card. Jsou vyčteny a závodníkům okamžitě předány výsledky. Náš Sportident tým se o vás postará rozumně, schopně a v přátelském prostředí. Tím zajistí úspěch vaší sportovní akce.